Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme běhat a budeme se snažit dosáhnout cíle. Zároveň, já moc běhání nemám ráda teda jo, ale řeknu vám hned historiku, co se mi stala minulý týden. Dobíhala jsem vlak. Jak ta blba, na hlaváku si jdeme ne s kamarádem, pohoda, klídek z práce, že jo, to stíháme. Dojdeme na hlavák a zjistíme úplně na začátku hlaváku, že to už jako za 2 minuty jede a my, cože? No tak jsme začali běžet, byla jsem vyflusená jako prase. Stihli jsme to, jinak bych čekala další půl hodiny na vlak. Stihli jsme to, ale celou cestu jsem pak kašlala, jak jsem měla hrozně sucho v puse a bylo to šílený. Nejhorší běh za mého života snad, kdy jsem fakt někam pospíchala. Nikdy se mi to snad nestalo, že bych někam dobíhala, dobře, možná autobus, možná, ale tohle bylo šílený, takovej maraton jsem v životě neběžela, už nikdy doufám. Takže doufám, že se vám to nikdy nestalo, protože to je fakt děsný, když musíte běžet strašně rychle, strašnou dálku někam. Ještě by bylo nejhorší, kdybychom to nestihli. Takže tak, my jsme se změnili, nebo to se změnilo to okolí. Negativní, co? No, vypadá to tak. Víš, to podle mě někdo koupil, jak to tak jako vypadá, to je hustý. Jo, vypadá to tak, že máme už nějaký boosty, někdo to asi ještě nedokončil, tamhle už skoro. Máme asi nějaký... Jak jako nedokončil, a jo, krátší. To 3 lidi. Sorry, jako klaníš. Máme tam i nějaký jako asi větší jump, možná trochu, nevím, co to má být, nebo nízká gravitace, něco takového možná. A asi pravděpodobně, že se nám změnily ty barvy. Je to vcelku jednoduchý, teda extrémně jednoduchý. Jo, já jsem taky teda třeba čekal, že se to bude trošku stěžovat a teda jako vůbec zatím nic, no. Ale doufej, že to teda dojedem, že to dojedem do konce. Já už jsem teda teďko tady u konce, tak doufám, že nebude problém a jsem tady. Rovnou jsem si dal vint, jo, poprvé. Já taky. Něco pro mě jsme už párkrát běželi, ale bylo to možná víc propracovanější a zároveň teda už je to nějakou tu dobu. Ale celkem často jsme to běhali, mě to teda moc nešlo se jako dostat do cíle, co se bude mě to dělá většinou hrozný problém, ale jsem ráda, že tady to je jednoduchý běh, jednoduché skákání a zvládli jsme to hned na poprvé, tak doufám, že je pro mě štěstí i teďka. Takže vlastně řekla bych, pokud víte, jako hru já myslím, protože já si to nepamatuju, tak tohle je takový začátečnický cvičný skok či hra, kde si cvičný můžete... skok? Buď sticha. Kde si můžete něco takového natrénovat v rámci možností a pak jít teda na těžší a těžší. Takže tady je takový to easy mod, bych řekla. Jako jo, v podstatě, no. Jo, rozhodně. Jako, je to roztomilý, není to až tak ani daleko, jakože není tam dlouhý. Jo, tamhle v dálce potom je tam nějaký sněhulák, prosím tě. My jsme doprostřed nesměli. Ne, nespěj, to byl laser, prosím. Ty jsi byla ta, co tam umřela, jo? Já jsem tam prostě napěr a skočila. Já jsem s tebe zblázním a já jsem si říkala, sakra, kdo tam umřel. No, tak byla sorry, já jsem si toho moc nevšimla, že tam je trošku jiná červená, sorry. Máme tady krásnýho sněhuláka, vidíte? Je to fakt jednoduchý, ale i tak umírá. Já jsem tam umřel taky. Anda taky, dobrý. Jak tady... dobrý? Jak jako dobrý? A co jako nevadí? Nevadí, ne? To, mě to vadí, že jsem umřel, no. Ale tak tohle je dobrý, jak takhle musíte obíhat tou sněhuláka dozadu. Vážně, tady Nikki prostě jenom stála na té koule a nechala se prostě dovíst až tam a čus. Však jako taky je to jedna z možností, jak to můžeš udělat, viď? Jako jo. Co si budem, mělo to asi rozdíl pár sekund, co bylo rychlejší. A vlastně kam my se dostaneme, tak podle toho dostanete coiny. Když sem teďka doběhnu, a máme ještě jako veliký čas, teoreticky podle mě, kdybyste byli fakt dobrý, tak to možná stihnete doskákat ještě jednou. Já jsem bohužel umřel. A jste tam, ha. Takže si tak, první hra, která mi fakt jako jde. To je opravdu divný, co jsem to zase našel, tyjo. Jako v celku, jo, takže my jsme získali už 200 korun, což je fajn, možná se teoreticky podívat do shopu, co tam jako je. To jsou takový ty věcičky, no, pojdej. Co si můžeme koupit, jako obecně pro všechny, speed, invisible, tak to je celkem dobrý, low gravity, to mi až tak jako nepřišlo, bylo to tam minulé a moc jsem se nevšiml, že by tam byl nějaký extra rozdíl. Ano, změnily se nám barvy, extra time, ok, nevíme kolik tam je ten čas, double coin, to je celku fajn si myslím, a pak za Robuxy, budíš. No, máme další hru,
je to vcelku jednoduchý. Jdem na můžete to. Si všimnout, že teďka tady máme oranžovou hnědou část, která je fakt jako dlouhá, takže vlastně, když umřete, ani nevím, jako kde byste začínali, asi úplně na začátku, pravděpodobně ano. Já jsem umřela a nevypadilo se mi to. Ne, dobře, tak tady počkáme. Ty jsi jako umřela? Jo, na ten cíp já jsem nedoskočila, už to bylo dál. To je hrůza. To je hrůza. Že se stydíš, Maky, nestydím. Ale dobrý, takže tahle ta hnědá část je opravdu dlouhá, takže vlastně když umřete, Vendo, tak ji děláš celou až od začátku. No, já jsem zatím ani jednou neumřel. To já umřel úplně na začátku, což mi nevadilo. Ne, dobře, možná byste se spavnuli odsaď. Mně spíš přijde, že ty dvě části jsou za sebou, že jsou stejný. Jo, protože tady byl jako checkpoint orámovaný a pravděpodobně odtamtud bychom začínali. Takže jenom prostě zajímavě se to vygenerovalo, že jsou dvě stejné části za sebou. Proč ne? Tím líp. Pro nás. Právě. Teďka máme radioaktivní zelenou. To není až tak těžký, takže pohraní, někdo se tamhle rozsekal. Dobrý, aspoň, že jsem to zatím nebyla já. Ha, co není, může být, ale dobrý. Já bych se vůbec nedivil, protože... Ne. Teďka máme krásně růžovou, ježiš, to je celkem taková hezká růžová, růžová. Ven, asi umřel. Na dobrý. Konci jsem si tam bouchnul do hlavy, bože. Bouchnul do hlavy, je. Teďka musíme opatrně skákat dolů, ježišmarja, tady máme lasery. O, tady máme dvě části, po kterých jste mohli jít buď po pravý nebo po levý a zároveň jedno bylo speed, pak a druhý teda ne. O, teďka máme krásnou zelenou s laserama a já jsem Vendu předeběhla. Vendo. Já ti teďko čuchám k zadku. Ty mi čucháš k nohám. To bych nerad. No jo, stává se. Dobrý, tak jdeme dál. Řekla bych, že to rozhodně dáme i teďka. Tak tohle vypadá celkem zajímavě. Tohle ten balet s těma spajkama, ale opravdu je to velice jednoduchý. Takže vlastně ani na stry. O, i Iris tady s náma hraje. A je pidi Iris, ježiš, to je rozstavený. Terdsky ani na stream by se to nehodilo kvůli tomu, že to je fakt extrémně lehký a všichni bychom tam vyhrávali. A bylo by to moc jednoduchý. To je taky pravda, no. Ježišmane, to už tam začíná další hru, já si dávám jeleninu a ono prostě... Hele, tak to je jako skvělý. Jako, pardon. Kde můžete najít takhle rychlý jako hry, nebo chápeme se další prostě úroveň, abyste mohli hrát dál. Vlastně, když se to tak vezme, člověk tady trénuje i jakože může to brát v potaz, že to je easy oby nějaký, kde můžete vlastně trénovat rychlost a zároveň skákání nějakou reakci a takhle. Zase tak těžký to není, takže si myslím, že to je v celku jednoduchý. Tohle to jsme měli už růžový, já bych řekla, že se to tam teďka bude v celku dost opakovat, mohli jsme jít druhou stranou, nevadí. Vidím, že tam máme něco vánoční stromeček, to máme nový, což je fajn, protože co si budeme, kdybychom skákali furt jedno a to samý, to by se mi asi nechtělo, Venda mě předeběhl, speedu. Máme tady teda vánoční koule, takový ošklý, to bych rozhodně nekoupila. No. Rozhodně bych je nekoupila. Ne, fakt hezký nejsou. Tak, a to je celkem dlouhá stage, ale tak to je fajn. Po stromečku, tak to je cool. Zajímavý. Teďka musíme zase nahoru, že jo, ježišmar, tak teďka jsem málem spadla. Dobrý, teď máme zase růžovou část po těchto těch koulích, to už jsme měli, pohoda, tak to zvládneme, jednoduše, tady musíme na tuhle druhou stranu a teďka se doprava, skáčem a sem, jako... Je to teda ale jako pěkný chaos teda, no. Je jako trošku, jo, prostě jako speedrunuješ, no, tak jako je to dobrý. A tady krásně žlutá, tady přeskáčeme, nevím, tady na co skáčeme, jsou hvězdičky, jo. Jako... Jednoduchý a upřímně jako, bude to asi kratší video, sorry lidi, ale tady skáču jak blbec a zase tak těžký to není a ani se nerozčilu, což je jako fajn, jsem ráda. Ty mi chceš říct, že ty by ses teďko hrozně ráda rozčilovala? Rozhodně ne, ale zvládli jsme to. Asi kdyby se připočítávalo krát tři, krát cokoliv, jakože, aha, Vendo? No. Dotkni se sady, bude tam krát 6. Já tím to Takže my jsme to doposavat ani jednou neskončili, jako nedali jako, jo? No. Zajímavý. Mám win 2, ty win 3, možná se tam doběh, možná ne.
Ale kolik jsme získali, takže to je dobrý. A tím pádem příště možná jenom do té zdi ještě narazit. Teoreticky. Nevadí. Dáme si ještě jednou tenhle ten závod, aby jsme měli 500 coinů, protože to vypadá líp než 400. 402. Ano, přesně tak. A teďka vyzkoušíme teorii, když se dotkneme zadní části, zda se to připočte, či ne. Já ani nevím, kde máš ty viny, jak říkáš. Musíš si zmáčknout tab. No tam máš level. Aha, to je level? Já myslela, že viny. A jo. Ne, právě, tak. Že já nevím. Tak asi nic, no, tak prostě to je vlastně jedno, kolik vyhrát. Tím pádem mě zajímalo, podle čeho udávají toho, že se ti zvyšuje level. To taky nevím, ale tohle to je nový, ne? To jsme neměli. Tohle jsme ještě neměli, což je ježiš, mi to takhle běží, máš dokola, jo, hustý. Jo, ono se to zvedá, já jsem cool. Tím pádem mě zajímalo fakt, podle čeho se teda, a někde spadnu, no podle čeho se teda udává to, že Venda má vyšší level než já. Já taky nevím, je možný, že třeba, že dřív tam doběhneš, tak máš možná víc expů. Možná. Kurňa, jsem spadl blbě. Ty vole, my všichni čtyři. Vy jste všichni šli za mnou, co? Jo. No vidíš, aspoň se to nevyplácí za někým. Úplně všichni se tam zahučeli. To je týmová Kurňa. Práce. Jsem blbě tam zase skočil, bože. Haha, my jsme to skočili, dobře. Teďka nám hraje zase zajímavá hudba. Ale je fajn, že tady je hudba, že tady není ticho, to by bylo asi horší. Tak jo. Radši, haha, David, to mě to bylo jasný, že podle toho chcípne. Dobrý. A člověk může být škodolibej ke svým kamarádům. Jo. Jako když je to jednoduchý, tak můžeš být, protože ty potom ve finále to dáš, takže... Jako jo. No. Asi kdybyste umřeli a museli jít úplně od začátku. Ty bogo, to by bylo už jako mnohem horší, ale i tak byste to asi dali, protože to není až tak těžký a dlouhý, ale i tak jako by vás to naštvalo. To teda, a já už jsem tady na té tmavě fialový, to je velmi pěkná. Tmavě fialový? To je tmavě modrá. Ne, já to vidím jako tmavě fialovou. Já to vidím zase jako tmavě modrou. Já nevím, modrá mi teda vůbec nepřijde, že by to byla. Už jsem na konci a ano, musíš se dotknout zdi dozadu. Aha. Dobrý, no, tak předtím jsme to nedali. Jo, Vážečko, holka běžela naproti, jakože chce zpátky. Máš, za tebou spadly. Niky, ona tam spadla, o můj bože. Ježíš, tam zahučela. Je kratší video, když tak si to zahrajte, pokud máte něco takového rádi, sice asi nic moc, zahrajte si to jednou a čus. My se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.